Ja by som sa chcela dostať ešte viac do hĺbky k tomu dojčeniu. By si to možno aj tak porovnala, že keď som tam bola u vás a keď som tam nebola, hej, že pri tom kojení a tom krmení dvojčiek. Já na začátku jsem ani si nemyslela, že zvládnu třeba tandemové kojení, co potom se ukázalo, že u nás to byla nevyhnutnost. Prostě moje děti chtěly jíst zásadně zároveň. Když bych je tandemově nekojila, tak by, nevím, byla by to absolutní katastrofa. Ale není až tak jednoduché sama, jako jeden člověk, který je doma, dostat se do těch poloh. A já jsem ani se nikdy úplně nedostala do toho, že sama bych zvládla takovou polohu, která by byla i ideální, co se týká mých zád a krku a tak dále. Vlastně ty, když si tu byla a měla jsem ty tvoje další ruce navíc, tak bylo super, že ty si mi pomáhala s tím polohováním a že vlastně, co jsem vnímala jako hrozný game changer, byly tvoje napolohujeme se, kdy vlastně ty si to udělala, takže já jsem si mohla lehnout, pohodlně lehnout, nikde mě nic netlačilo, nikde mě nic nebolelo. Odpočívat. Obě dvě děti byly na mě, co bylo i pro mě jako velmi příjemné, protože prostě byly u mě. A byli na těch prsou, že mohli sát. A třeba my všichni tři jsme jakoby spali.